Zdarec, omlouvám se, že nevyšlo žádné video z Ameriky delší dobu, protože, jak jistě někteří z vás vědí, tak když se podíváte do videí, do videí a seznamy videí, tak najdete složku jiné. A ta složka obsahuje videa ze streamu a tím pádem se asi můžete usoudit, že nenatáčím tolik nebo nestříhám teď videa z Ameriky a nevydávám je jenom proto, že streamuju a prakticky mi na to nezbývá moc času. Ještě pomáhám kamarádům stříhat další videa a nestíhám to, takže se omlouvám, že 21. nevyšlo video z Ameriky. Vše samozřejmě napravím a postupně začnu opět zase vydávat videa. Díky za pochopení.